Zdravím všechny, moje jméno je Smik Video Games a já vás vítám u mého prvního, a.k.a. uvítacího videa na tomto kanále, na kterém se budu natáčet hry jako je Shakes and Fidget, to můžete vidět tady, Team Fortress 2, Far Cry 3, Far Cry 3 koopko ještě, potom Call of Duty a možná potom ještě někdy si nějaké hry přikoupí. Takže jak jsem říkal, mé jméno je Smik VG, a.k.a. Video Games. Pro ty, co by nevěděli, tak VG je zkrátka pro Video Games. A to je teda uvítací video, já už pomalu ani nevím, co mám říct, protože jako tebe tady opakuju jedno a to samý dokola. Takže tak, a my se teda vrhneme do hraní a ukazování vlastně všech postav, které tady budu na Shakesu mít. Takže první postava je na s2.cz, je-li to sechumaková panenka, je to úroveň 167 var, 5 epiků a jako je docela pohodě, jo. Abych pravdu řekl, tak jsem tady byl dost spokojen. Doufám, že ty zvuky nejsou nějak extrémně nahlasné, že jsem se to upravil, aby to bylo akorát. Takže tak, tohle byla první postava a jdeme na druhou a to je Scalda, 11 Scalda, 11, já tomu říkám jenom Scalda z s3.cz, spíš s3sfgame.cz, z cechu Drtáci SRO, je to hodně slabý cech, protože jsem v jednom byl vyhozen, tak jsem přistoupil tady k nějakým debilům, ale někdo cech, tak mi určitě napište. Budu rád, když mě pozvete. Tak, v podzemí máme slepého vračenožu, která si můžeme zkusit. No, to tak je skoro vždycky. VC Aura 16, rovnou tam můžeme něco hodit, pojď si dneska to je neviděl. A už by mohl chytit facky ten zasraný, ne? Tak, další postava je Noxy.cz na S4. Noxy.cz to je vlastně staré jméno z toho starého YouTube účtu, ale jsem si to tady přepsal. Tak. Tak, omlouvám se, moje chyba. Úroveň 155, lukostřelec, 2 epiky. Co to je? Jo, to je vlastně ta nebyla hravivost. Vlastně nedávno, před měsícem asi vyšel nový update, to je tady tahle čarodějnice a ona já vám to trošku i vysvětlím. Ona vlastně každý den sbírá různé druhy itemů, jo. Dneska třeba tady můžete vidět, bych tomu ukázal myší. Prostě poslední odstavec, nezbírám opasek, pokud nějaké máš, jsem s nimi, takže prostě jdete do zbrojky, tady máte opasek, jo. Šup, koupíte ho a hodíte ji tady do toho kotle se žabým spermatem. A ona vlastně, až tady bude průběh darování 100%, tak ona začne čarovat a potom to trvá den to čarování a potom se vám tady vlastně ukáže další svitek. Teďka tu je hanebná hrabivost, to je vlastně toto, že najdete předmět v questu o 10% větší šance. 10, 5 teda, že to najdete a vlastně, když tam bude 100, tak ona tady přidá další a potom, když to bude plný, tak nevím, možná, že se to smaže a budou tady nový. Teď si nejsem nějak jistý, o tomhle nic nevím, ale vím, že tady je vlastně nenapadná kniha, šup, jste u ní. A ještě je to od úrovni 66+, takže vy, co máte třeba 65, tak to máte blbý. No, vlastně taky. Podzemí váží černé lepky, pan Koláček, pana Koláčka nebudu dávat ještě dlouho, ten se dává vždycky až tak od úrovně 170 nebo tak, nebo 180, 190, nevím. Tak to byla další postava, momentálně, ježiš, to jsem debil, já jsem tady nenapsal jméno. Tak, další postava je Foniok Jakub, úroveň 162, lukostřelec taky na S4. Ono mě to odhlásilo, možná jste neslyšeli, ono mě to odhlásilo vlastně, jak jsem se přihlašoval na ty ostatní účty z S4. Tak, je to docela dobrá postava, jsem za ní taky rád, momentálně jsem nedávno splachoval, padl mi tento epic pěkný na, tady vidíte, před 4 dnama, před 4 dnama, tak, co sbírá čarodějnice, opasek opět, tak ten tu není, tak na tebe seru. Tak, podzemí Panther, toho jsem dal předevčírem, prostě jsem zkusil, mám hotovo,
No epic, žádný mi nepad. A další a poslední postava na S4 je Mystery Lay z cechu Novo, který je docela dobrý, mám to ponětí. Zvuky. Myslím, že je to, no pozice 42, je to docela dobrý cech, máme dobrý funkce, který je myslím, že v top 100. Ano, pozice 41. 304, docela dost vymakaný a to vezmu. Takže takhle, to je tahle postava. Já jsem docela nervózní, protože jsem nenatačil už dlouhou dobu a moc si toho nepamatuju, takže tak. Tohle můžu dát do věže, pokud se nepletu. Super. Máme eliky všechny 3, ano super. Pardon, že to prožím tak rychle, ale já to mám fakt ve zvyku. Tak, tady jsem hodil teďka, mi někdo napsal na Skype, já nebudu zveřejňovat lidi na Skypeu. Jinak můžete si spolehnout, no, nevím to jistě, ale zítra by se mohlo natočit s jedním kamarádem, on vlastně taky natáčí hry, jakože Shix a prostě všechny hry, které budu natáčet i já. My jsme vlastně ze třídy a jmenuje se, mám to ponětí vzumful.cz nebo vzumful.cz prostě s 2 l, já vám dám jeho kanál do popisku videa, určitě ho taky podpořte v jeho tvorbě, on začal o něco dřív než já. Aby vlastně začal stejně jak on, jenomže jsem na to neměl moc času. Tak, tohle byly všechny postavy ze S4 a další postava je na S13 Panda 921. Jsem nahlas ty zvuky. Tak. Zamyslel. Tak, to mě třeba. Takže to byla tato postava Panda 921. Je to vlastně úroveň 73 mák, pár epiků, to už je slabé toto, to už taky. Moment, teďka přemýšlím, jak to udělám. Jo, tak tohle byla na S13, teďka jdeme na další postavu a to je na S18.cz. Matonka z cechu jestli Apokalypsy, nevím jaký je to cech, docela poho, já jsem tady. Žádný tu jsou nikdo, no neva. Máme tady sladkou hru která mi dneska, pár minut předtím, než jsem začal natáčet, vidíte aura 0, nebo spíš úroveň naplnění, tahle mi padla. Je fakt luxusní na 3 staty. Takže takhle. A mi někdo volá, moment, hned jsem tady. Někdo mi volal, hned jsem tady. Proč jsem to zavisil? Že jsem debil, no nevím, můžu zpátky, tak hned jsem tady, vydržte. Menší střih. OK, takže já jsem zpátky, už jsem dovolal. Trvalo mi to asi 3 minuty, takže to bylo docela v pohodě. Tak a tohle teda, aby jsem se k tomu vrátil, byla postava na S18. A poslední postava je taková special, protože je na S28.de. A to je opět Mystery Lay, kterou jsem si založil já. A tady zase budu mluvit, no jistě. Tak a... hele, já mám tady vlastně už taky tu čarodějnici. Wow, oni už tady mají dokonce 2 svitky, tyjo, to je dost luxusně aktivní svět toto. Něco protočím, nějaký prsten, nic, fakt, tak to je paráda. To je fakt paráda teda. Padne mi zatím? Ano, padne a zahoubne, ovšem. Není den, kdyby mi nepadlo něco za 10 hop, prostě to, co potřebuji. Ale zase zahoubí. Odložíme si koně. Si do challenge tady na tohle posadě budu mít pořád jenom koně. Do levelu 100, ale to je docela slabé, jak to koukám.
Tady si vypneme testa. Zkusíme pozemko. James Watt. Takže tak, tohleto bylo vlastně uvítací video na mojím kanále. Ještě vám chci říct, že komponenty od mojho PC, které budu používat natáčení, které používám natáčení, včetně mikrofonu, myši, klávesnice, beden, webku ne, tu mám, ale je za strašně blbá. A tak dále, to vám všechno dám do popisku videa. Určitě se koukněte a je tam ještě taky kanál od Zoomfula. Já si to furt pletu, protože my jsme na tom starém kanále natáčeli ještě a tam měl on vlastně jméno Simon's Games, tak jsem si už na to zvykl a od té doby to tak říkám, no. Ale to je vedlejší. Takže děkuji za shrnutí tohoto videa, pokud se vám líbilo, zapomeňte nechat like, nějaký koment, co byste na tomto zlepšili, nebo naopak, co byste ubrali. Budu taky rád, když mi dáte odběr, samozřejmě nezapomeňte podpořit i pana Zoomfula. A zítra bych s ním mohl možná natočit Far Cry 3 co-op. To určitě znáte, Far Cry, to je hodně dobrá hra. Možná bychom to měli natočit. Takže tak, očekávejte teda zítra nějaké další video a já se s vámi teda pro dnešek loučím a zatím čau ty.